Dobrý den, je tady další pátek a tak zase sedím na vodňanské faře a rád bych vám nabídl několik podnětů k modlitbě, která nás čeká v neděli a v našich domovech. Nejdříve trochu obecně, jak by taková modlitba vlastně mohla probíhat. To první, když otvíráme písmo a chceme se nad ní modlit, tak to první, co by mělo vždycky být, je modlitba k Duchu Svatému. V Duchu Svatém ten text byl napsán a v Duchu Svatém, když my prosíme, aby opravdu Duch naplnil naše srdce, naše mysl, naši představivost, to naše společenství, třeba naší rodiny, tak tam chceme se mu vystavit jeho působení a prosit tedy, aby nás nějakým způsobem do toho znovu uváděl, aby se to Boží slovo opravdu stávalo živým, to znamená něčím, co promluví do té konkrétní mojí situace, tak jak to ještě nikdy vlastně nebylo, protože ten můj okamžik, tuto neděli, u nás doma je vlastně naprosto jedinečná záležitost. Potom druhý krok je dobré si ten text jednoduše přečíst, třetí krok nechat chvilku ticha, ve čtvrtém kroku potom můžeme, jak tak do něj hledíme a ideálně je samozřejmě, když tedy každý ten text máme před očima, třeba i v různých překladech, pokud se doma něco takového najde nebo na internetu třeba, tak potom mohu číst a říkat věci, každý z nás může říci nahlas jenom to slovo, tu větu, to dvojsloví, které mě nějakým způsobem rezonuje. Nemusím vysvětlovat proč, ale prostě přečtu, vracím se na přeskáčku, jeden přes druhého může tedy vlastně nahlas takhle říkat ty věci. Zároveň poslouchám, co říkají ti ostatní a může mě to třeba inspirovat, můžu si najednou všimnout, že tam vůbec tohle slovo nebo tato věta je. Čtvrtý nebo pátý krok potom je možné si právě doplnit nějaký komentář, přečíst si k tomu nějaké kázání, nebo možná k tomu můžou posloužit i tyto naše lomecké vidílie. A v šestém kroku, kdy zase po chvilce ticha, může přijít sdílení, tedy kdy začnu říkat věci, tady to mě oslovuje, protože. Tohle se mě spojuje s životem, protože. A můžu už tedy opravdu zkusit vidět ten text nějak ve svém životě. Sedmý krok, nad tím textem se modlit. To znamená dávat Bohu díky a chvály a také prosit za věci, které z toho přímo nějakým způsobem pramení, které se mě tam nějak, které mě oslovily, které jsou pro nás teďka důležité. A ty prosby dávat nebo ty díky dávat jednoduše ve velké důvěře do toho našeho společenství, třeba i do toho našeho společenství manželského ve dvou, proč by to nešlo. A nebo když jsem sám, tak opravdu a dávat v duchu nebo i na hlas ty prosby před našeho Pána. No a na konci uzavřít tu modlitbu třeba modlitbou Otčenáš. Tuto neděli budeme slavit zajímavou slavnost, slavnost všech svatých. V pondělí potom máme dušičky. Ta slavnost nás vlastně vtahuje do vidění světa, vidění velikého lidství a lidstva v té perspektivě Boží, kdy tedy Bůh nás tvoří opravdu proto, abychom dosahli štěstí a dosahli cíle našeho života, tedy svatosti, tedy plnosti, naplněnosti života. A to ale nemá být něco, co se týká až tam někde života za smrtí, ale má to být tedy něco, co už teďka začíná růst a kvést a proto máme tento svátek. A svátek všech slavnost všech svatých, tak si nějakým způsobem přitahujeme, znovu si připomínáme, že těch lidí, kteří už se teď radují v tom vyvrcholení života a opravdu v tom životě naplno, tak je veliké množství, mnohé z nich jsme asi znali, a protože jsme třeba nějakým způsobem mohli jít společenku společné cesty. A rozhodně to tedy má být inspirace těmi svatými našimi přáteli, kamarády, příbuznými, a má to být veliké pozbuzení, abychom tedy náš život opravdu žili svatě, tedy naplno, úplně, šťastně. No a liturgie nám k tomu dává v Evangeliu velmi zajímavou kapitolu, pátou kapitolu Matouše, kde je vlastně Ježíšovo kázání nahoře, kde vyslovuje
blahoslavenství, což jsou tedy takové vlastně jednoduché věty, kterými nás nějaký Ježíš vede a zve. Pojď to zkusit se svým životem dělat takhle. Pokud chceš svůj život žít opravdu naplno, úplně a ve štěstí, ať se to pro tebe stává životním stylem. No a v tom rozjímání je jich samozřejmě poměrně dost, ale my si můžeme všimnout klidně jenom jednoho, dvě, dvou, tří. A mohu zrovna to, co je pro mě teďka nějakým způsobem hodně důležité, tak to můžu nad tím rozjímat, můžeme se nad tím modlit, zbytek klidně můžeme nechat, anebo třeba projdeme všechno a každého z nás, z naší rodiny, se může také něco jiného dotknout. Já vám teď tedy nabídnu maličký komentář ke každému z těch blahoslavenství a všechno je to inspirované papežovým textem Gaudete et exultate, kde vlastně o tom mluví, a pokud to máte po ruce, tak to moc doporučuji. Je to pár stránek, ale opravdu velmi, velmi krásný text. Pojďme tedy do toho. Nejdřív úvod, blahoslavenství, blahoslavení, pro nás slovo, které nám toho moc neříká možná, ale papež tam krásně říká, že to jde v podstatě o štěstí. Šťastný, hluboce šťastný, naplněný člověk je ten, který. První blahoslavenství, blahoslavení chudí v duchu, neboť jejich je nebeské království. My často ve svém životě hledáme jistotu. A často tu jistotu hledáme v bohatství. To přece známe velmi dobře. Ale František tam moc dobře říká, že tím bohatstvím dost často zaplňujeme srdce. A pak už tam, tak aby bylo uspokojeno. Aby tam právě nebyla nějaká ta nejistota nebo něco, nějaké prázdno. Ale pak už tam není prostor pro mé sestry a pro mé bratry. A tak je důležité a ke štěstí patří to, že to srdce mám otevřené, chudé, prázdné, abych mohl přijmout druhého, abych se s ním mohl radovat v nebeském království. Druhé, blahoslavení tiší, neboť oni dostanou zemi za dědictví. Papež tam říká, že náš svět je často světem veliké konkurence, řevu, násilí, povyšování, kdy se musím vykřičet místo na tomto světě. A mám pocit, že čím budu urputnější, dominantnější, tak tím budu šťastnější. Papež proti tomu dává vlídnost Ježíše, tichost. A také moc hezky říká, myslím zase, že to známe velmi dobře, abychom si všimli takové té únavy ze života v té nadřazenosti, kdy musím dávat sobě i těm druhým pořád nějak najevo, jak jsem výjimečný. A tak můžu tohle to nechat, můžu odpočinout ve vlídnosti. A potom tedy mohu konečně najít domov. Tohle je veliké téma Exupéryho, kdy najít domov, na rozdíl od Chajna, který se stává vyhnancem v zemi Nod, nenajde nikdy zemi, protože právě si vyřval své prvenství na agresivitou nad Chajnem, nad Abelem. A já mohu spočinout. Blahoslavení tiší, neboť oni dostanou zemi. Dostanu ten pocit, že jsem tam, kde mám být. Nepotřebuji se někam pořád spát. Třetí, blahoslavení plačící, neboť oni budou potěšeni. Zase dnes vidíme štěstí hodně v zábavě, v pobavení. A máme pocit, že hlavně, aby se mi v mém životě, aby mě nepotkala nějaká bolest. Musím z toho nějakým způsobem uniknout a tak budu šťastný. A tady najednou se otvírá taková zvláštní cesta, kterou zase možná dobře známe. Že v momentě, kdy jsem schopný se dotknout bolesti mé druhého člověka, tak najednou cítím velikou hloubku. Najednou cítím, že tam nějak tepe život. Ta bolest, která najednou a pláč, která můj život neničí, ale naopak. Tam já najednou dostávám velkou útěchu a opravdu se dotýkám šťastného, hlubokého života. Blahoslavení, kdo lační a žízní po spravedlnosti, neboť oni budou nasyceni. Hlad a žízeň, něco, co je pro nás taková první potřeba, které si hned všimneme, když žízníme zvlášť. A právě proto se to tam tedy spojuje, je to něco, po čem hodně toužíme. Po spravedlnosti. A papež moc hezky říká, že spravedlnost je těžká, protože ji velmi často ztrácíme. Ztrácíme ji tím, že se zamotáme do toho světa těch různých chapadel,
takové těch různých privilegií, kdy začnu všechno vnímat jako obchod, já ti něco dávám, aby ty si mě dal a chci nad tebou mít trošičku nadvládu, abych vlastně to dostával s větší jistotou a tak se vlastně ta spravedlnost ztrácí. A František zase říká, nebo komentuje to Ježíšovo slovo, že šťastný život, šťastná společnost je taková, která hledá spravedlnost pro ty nejslabší. Pro ty, který nějakým způsobem jsou nějak, mají nejslabší hlas v té válce toho uspokojení těch našich potřeb. A jak je to v mém životě? Dokážu opravdu věrně plnit Boží vůli? Dokážu opravdu ty své vztahy uspořádávat podle toho, jakým způsobem je to nejvíc potřeba? Blahoslavení milosrdní, neboť oni dojdou milosrdenství. Co to znamená milosrdenství? Tak jednak to, že pomáhám druhým, ale potom ještě jedno další, možná hodně důležité téma je, že odpouštím. Mám s druhým pochopení. Vlastně tak zrcadlím Boha. Snažím se vnášet do světa Boží styl. A Ježíš tam neříká blahoslavení ti, kdo plánují pomstu, i když k tomu často máme sklony a zase máme pocit, že budeme šťastní, když tu pomstu naplánujeme. Ne, pomsta ke štěstí nevede. Vede tam milosrdenství, to, že jsem schopný toho druhého pochopit a odpustit mu. Blahoslavení čistého srdce, neboť oni budou vidět Boha. Čistota srdce. Co ho tak asi může zašpiňovat? Co mě tak nějakým způsobem zašpiňuje srdce? Srdce to je místo všech mých pocitů, mé lásky, mého vycházení druhým lidem. Co tam může pošpinit to mé vidění světa, kdy najednou nevidím přesně, vidím to v takovém divném oparu mého sobectví. A když to naopak, to srdce čistím tím, že se opravdu snažím z toho srdce vycházet druhému člověku, tak najednou můžu začít vidět Boha, hlavně přítomného v našem světě, v těch nejubožejších, tak, jak se Ježíš sám s nimi identifikuje, nejenom v Eucharistii, ale právě třeba i během této modlitby, i během tohoto času, kdy tu Eucharistii nemáme, najednou uvidím Boha někde, kde ho normálně asi na to třeba nemám moc času, nebo tam normálně nehledám, protože mám přece to posvátné místo, kde se s Bohem setkávám. Teď ho nemám a možná mohu vidět Boha tím, že pečuju o čistotu srdce. Blahoslavení tvůrci pokoje, neboť oni budou nazváni Božími syny. Jsem tvůrce čeho? Pokoje, anebo spíš nepokoje? Úplně konkrétně. Co šířím kolem sebe? Odpuštění a pokoj, anebo pomluvy, nebo negativismus, nepokoj. Blahoslavení tvůrci pokoje. Blahoslavení, kdo jsou pronásledováni pro spravedlnost, neboť jejich je nebeské království. Pokud nesu tenhle životní styl, Ježíšův styl, do našeho světa, tak rozhodně začnu narážet. František tam moc hezky říká, že nemáme narážet tím, že budeme povýšeni, že budeme negativističtí, že budeme jako křesťané mít odpověď na všechny otázky, to ne. Ne, my máme narážet naši čistotou, naši láskou. A to, že se na nás začnou lidé dívat jako na blázny, protože to přece není možné, co to je za utopii. Ano, je to utopie Ježíše Krista, která opravdu v lidských silách není možná, ale nějakým způsobem my tam vnášíme Boží spravedlnost, Boží silou. Tolik tedy Ježíšovi blahoslavenství a veliké pozvání k tomu, abychom náš život žili opravdu trochu jiným stylem. A možná, že právě v těch domácnostech, domovech, kde se teď modlíme, tak možná, že právě tam ty věty mohou být silné, protože oni hodně voní tou naší člověčinu, naší všedností. A tak to zkusme dát opravdu do našeho každodenního života. Ať tam zakoušíme, že jsme blahoslavení, šťastní, svatí. Ať nám k tomu jsou také vzorem ty naši svatí, které tuto neděli slavíme. Ať nám k tomu Pán žehná. Amen.